Vlády, ale jdeme na tu stojku, pojď. Když prohrál, vzal. Počkej, říkal, že lítal stojí pole, co? Všechno futra. Dělej, tak na ty. Hej, ty futra provali, to ti říkal. Udělej to radši o stěnu. Ale vy jste úplně Udělej to o stěnu. o kterou, a vidíš tady nějakou stěnu, piče. Jo, uníž tím křeslem, udělej to o stěnu. To je piče. Nic, ale... Vlády normálně Mare, okno. Ty bys to prdele. Kdybys byl dobrý, tak to uděláš a i bez stěny. Já nechodím na... Vlády, kdyby jsi byl nula, tak prostě se nesázíš furt. Super, vole, jak můžu vidět. Tady měla pamětní listinu, vole, řekla jsi list, kurva. Já tady, vole, svět. Piče, co ty novíš špinavé? Co ty děláš tu stojku tak na cubačky? Počkej. Co ale teď? Jasno. Jako šípka. Vlády, ale... Vláde, víš, se dělá stojka o stěnu. Počkej. Já si nemyslím. Protože ale to je dobrá stojka. To je dobrá stojka. Počkej, jako, ještě to mám udělat jinak, nebo? Ano. Tak to si se mě děláte srandu, nebo co? A teď co to? To je lekár. Ty se Opět. čas. Vy jste úplně špatný tady. Kamno, Vaculíková bych chtěl to